foukat všichni. Jo, já na to mám kouzelný radar tady takhle, kdo fouká a kdo ne. Takže prosím, druhý pokus. Nádech až do plic. Lepší, ale můj radar mi říká, že tamhle sekce vzadu vůbec nefouká. Na chvilku přenechte konzumaci hot dogů a soustřeďte se tady. Nádech až do paty. Prosím. Holidays are coming, holidays are coming, holidays are coming.